Z důvodu stále většího dopravního zatížení a nedostatku parkovacích míst v okolí autobusového i vlakového nádraží podalo město Hustopeče v roce 2016 žádost o dotaci z Fondu Evropské unie na projekt přestupních terminálů. Dostali jsme dotaci ve výši 18 milionů. Tato dotace však bude ponížena, jelikož v realizaci výběrového řízení se celkové náklady projektu snížily na 12 milionů 266 tisíc korun. Dotace je ve výši 90%, celkové asi 9,5 milionů. Město Hustopeče uhradí neuznatelné náklady, které jsou přibližně ve výši 1,5 milionu a spoluúčast města ve výši 10%. Cílem bylo zbudování záchytných parkovišť, na kterých budou moci cestující odstavit auto a přestoupit na vlak nebo autobus. Ruku v ruce s touto myšlenkou jde i plánovaná elektrifikace a modernizace železnice Hustopeče-Šakvice, po které se město stane dopravním uzlem, kombinujícím automobilovou i veřejnou dopravu. Nová parkovací místa vznikají v ulici Vinařská a Bratislavská a hotovo již hlásí ulice Nádražní. Na ulici Vinařská je jakási zpevněná plocha asfaltová, kde se stojí. A my tam máme vyprojektované a bude zrealizované parkoviště podle všech norem, tak aby bylo i značené, i tam vznikly parkovací místa naznačená, aby to bylo jasné, že to je parkoviště podle všech předpisů. Na ulici Brněnská byl v délce 40 metrů zatrubněn potok Štinkovka a nové parkoviště bude mít 120 metrů. Od toho bytového textilu až po těch 40 metrů zatrubněné, nově zatrubněné Štinkovky by mělo být nové parkoviště, kde vznikne asi 75-70 nových parkovacích míst. Od prosince tak bude v Hustopeči k dispozici 101 parkovacích míst a 18 parkovacích míst pro jízdní kola. Navíc budou parkoviště s nádražím propojené bezbariérovým chodníkem, který ocení vozičkáři i rodiny s kočárky.